Strana 34, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, úloha A, tady jsou tři příklady. Tak, každé, každý ten příklad obsahuje stejná čísla, ale pozor, jsou zde. Tady jsou závorky, tady závorky nejsou, takže na to si musím dát pozor. Tak, tady je závorka, tak to se bude počítat nejdříve. Stokrát. A co se děje v té závorce? No, tak tady je odčítání a dělení. Takže dělení bude mít přednost 10 děleno. 10 je rovná se 1, takže 100 minus 1 rovná se 99, takže 100 x 99, 99 s dvěma nulama 9900. Pozor. Tak tady si na tohle dělení Chvíli počkáme a podíváme se nejdřív do závorky. V závorce je násobení a potom odčítání. Takže jednoukrát jedna 1 je 1 a 4 0. Takže to je 10 000 bez 10, to je 9 devět 900. Co? 90 bez děleno 10, 0 pryč, takže by to mělo být 999. Tak, ve třetím příkladu nejsou závorky, ale je tady násobení a dělení. Takže to má přednost před očítáním. Tak, jednoukrát jedna, jedna, čtyři, nuli, deset tisíc, to je to násobení minus jedna, takže to se rovná 9999. Tak a vy už máte připravenou tušku a papír. No a vyberete si buď úlohu B nebo C, budete pozorní, kde ty závorky jsou a kde nejsou, co má přednost a vypočítáte. Za chvíli se podíváme na řešení. Tak, poctivě spočítáno, děkuji. Podíváme se na řešení a kontroluji to svoje. Tak, jak jste počítali tady? Tady je násobení, takže tady jste vypočítali nejdříve násobení, no a potom jste to mohli vzít e, zleva doprava. 120 minus 70 to je 50 plus 30, 80. Pozor, tady byla závorka, takže mělo, mělo násobení přednost tady jste to vypočítali v závorku zleva doprava, potom jste vynásobili třema. V této závorce mělo dělení přednost, tady měla přednost tohle a potom jste to zleva dopočítali. Tady jste vypočítali závorku, kterou jste vydělili deseti. Mezitím jste si všechno zkontrolovali a já si myslím, že už vás nemůže překvapit, když je v příkladu závorka, násobení dělení nebo sčítání a odčítání. Víte, co se bude počítat dřív a co později?